Ale kletě sulejovice jsou tady, tady tam ty takovýhle plísně. Tady tu větší plíseň si vezmeme. Myslím, že tento není to, co tady hledáme. Stones. Season 1, episode 2. Tady jsme podle rady našeho nejznámějšího geologa dorazili na komáří vršek. A tady by měly být amfiboly. V tomhle blátě. Nějaký tuf takový, nebo co to je. Tuf a nějaký silně zvětralý tefrit. Byli tamhle v těch sutích a tam jsou nějaký tady ty, takový ty plísně místní, co vyplňou ty dutiny, tak jednu jsme si vzali. Krásný krystal hnedka, tady v tomhle tom tufíku. To je jako fakt dobrý tady, vole. To je samej tady ten krystal tady toho. Nevím, co to je přesně, jestli nějaký ten amfibol. Akorát, že ta jako původní hornina je taková šrotézní, takže to se dá z toho vyndávat ty krystaly normálně ručmo.